Pořád jsou kolem takovýhle táborů ty bomby, teda miny, zakopaný, těžko říct. Tady to zrovna vypadá, že ne. Ale budeme to pokoušet. Pokud chcete lootit hnízda, tak je nejlepší nehledat hnízda. Protože když hledáte hnízda a pobíháte v trávě, tak žádný hnízdo nenajdete. A kadence těch hnízd se zvyšuje, když prostě někam běžíte. Nechcete nic lootit. Tak najednou těch hnízd máte v cestě neuvěřitelné množství. V současné chvíli bych se nebal ani psa. Tam vidím boudu. Protože mám plný život. A vybírat schránky je tak takový úplně... Že to je nejrychlejší možnost, jakým způsobem na začátku získat nějaký ty časopisy. Ani nemusíte lezit do baráků, jenom prostě půjdete po ulici a budete vybírat sousedům schránky, že jo. A tady jsou ještě dvě, a ty už jsem bral a tamhle, to jo, o co jsem přišel. Ježíš, to je ta stavařina. Nebo ne? Já vím, že ve starších verzích byl takový barák. Uvidíme, co to přinese. A mě tam tenkrát, já jsem tam spadl do té stavby dolů do sklepa. A mě tam normálně, nevím, jestli to byla nějaká náhoda, nebo to tak bylo myšlený, ale mě tam napadl medvěd. Ten šip bych si vzal, dík. Tady to vypadá, že to je jinačí. Tam to bylo jakoby rozestavený barák a měl jenom sklep. Takže jsem se díval takhle ze zhora dolů. Tak tady je to trochu jinačí. Takže to by mělo být asi v cajku. Jo, rozebírat to budu potom, teď budu lutit. Screamerka. Děláte si prdel. Screamerka v baráku. To vidím prvně. Jo. Ty ludro. To jsem ještě neviděl, ty vole, screamerku v baráku. Pro ty, kdo neví, já nevím, jestli to funguje i tady tak. Když ona zařve, tak oni se spavnou v okolí další zombici. Většinou jsem... Počkejte, já se musím soustředit, tak. Ale nevypadá, že by se tady někde něco spavnulo. V té předchozí verzi většinou, když jsem někde v lese stavil svou vlastní základnu, tak aby ta hra to nějak srovnala, tak vám tam neustále spawnovala screamerky, které potom přišli k vaší rozestavené budově, zařvali a vy jste potom měli práci s matkou malou hordou. Ale tady to vypadá, že ne? Tak uvidíme. Já si nechci nic spoilovat, jo? Já se nechci nějak moc informovat o hře. A hledat někde jako, je, kde to je, co tam se za novinky a co to teďka dělá. Mám rád takový to, že na to přijdu sám postupně. A spodili jsme jednoho. Tamhle ten ležící, spící Zimmermann. Stamina.
Jsem nějak zapomněl, že nemám nůž. Jsem se, že byl po schodech. Já už se pak těším, až budu mít v noci světlo. Helmu nějakou nebo něco takového. Tak počkej. Pojď, pojď. Ty mě zajímáš. Teď jsem čekal, že se to na mě vyhrne. Až teď. Dobré. Otevřeme si to tady. Level up. Jo, tak tady bude někde ta bedna, že jo? Ten bágl. Jej, to je fajn. Další kolo. Další pneumatika. To je dobré. Počkej, 2,9 metrů. Jo, tady. Ono to vůbec nejde poznat. Když se na to člověk nesoustředí, ale ono to je schovaný tady. Tak jo. Ještě bych si s dovolením vzal nějaké plasty. A jdeme zase k obchodníčkovi. No, tak zatím je to všechno relativně blízko, ty úkoly, 300-400 metrů, tak to pěškobusem jde v pohodě. Ale až budu chtít vzít ten úkol, otevřít obchodnickou trasu, tak doufám, že už budu mít kolo. A mohli bychom v noci vylutit tady toto. Ať je nějaká zábava. Já vyloženě se ještě nechci jako zabydlet v táboře a tam začít stavět a tak. To bych nechal až na ten spíš pátý den asi. Teď se to trošku laglo. Asi bychom mohli, asi tady dám tu. A půjdeme semka potom. Já bych zkusit zainvestovat do toho perku. Tohle později, ale co jsem to chtěl ještě? Tady ne, do toho stopování. Animal tracker, mám jedničku. Jestli jsou v okolí nějaké... Ne, žádná zvěř v okolí. To já jsem pěkně přetíženej teda. Now that you did the job, I guess you ain't that damn bad after all. No, opět klasicky vezmu magazíny. Crafting skills. Any jobs? Jako mohl bych si přijmout úkol, ale už na stínu udělat, takže dáme inventář. Podíváme se, co prodáme. Prodám.
Prodám. A to je asi všecko. Motor Tools. Don't let the door hit you on your way out. Jo, tak podíváme se, co to máme za časáček. Takže už můžu vyrábět kamenný sekery a ty klubky dvojky, paráda, kameny sekery, lopaty čtyřky. Pipe shotguny kvality 2, tu jsem stejně našel, takže to ani nemusím vyrábět, nevadí, super, ale... Podle mě je vždycky lepší zainvestovat do těch časáků, co se týče odměn z toho obchodníka, protože takový to impulzivní jednání, že ho, nabízí maso, vyberu maso, je vlastně aktuální, že jo. Ale přece si vždycky někde něco ulovím, ne? Tak, železné šípy, ano, ještě si to píšu, teď se nám to hodí. Ale k tomu budu potřebovat ještě klej, ne, myslím. Jo, Iron Dart. Ne, Iron Arrowhead, tak. Nějaký ten klej tam začne vypalovat ještě. 800 pade docela dost. Dal bych tam půlku. O, půlku půlky. Tak. Tak, počkat, takže já si teďka obnovím svou výbavu, to znamená sekeru, lopatu, klubko. Tomu budu potřebovat, tuším, trávu, šutry, dřevo. Tak. Ax. Čtyřková. Lopata. Čtyřková. Klubka dvojková, takže to tam můžeme rozebrat všecko. Já nevím, jestli sebou tahat lopatu zbytečně. Slot takovej, takže já si ho ne... A i když, nech to bejt tady. A glásky vzadu, lékárničku, nožík. Pistole. Nějaký náboje základní. Tohle nemám zbraň, vyrábět je nebudu teďka. A. Jo, dobrý. Tak, ještě se napijem. A vyrazíme teda do toho kempu, nebo co to je. Dáme Arrowheady 240. asi tolik ne, bude mi stačit, dejme tomu stovka. Podívám se, kolik mám peří. 10. Lol. To je dobrý mrzák, tyjo. Lékárničku mám, nějaký jídlo, nechám tady ten bordel a půjdeme do toho kempu. A ale... Já jsem si ale nikoho nepozval na návštěvu. Takže tady stále funguje jako v předešlých verzích návštěva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 spavnutých zombíků na jednoho uživatele. Jsem přemýšlel, jestli půjdou po té peci, která je zaplá. A evidentně budou spíš po mně. Tady budu o život a trader se radši zavře. Teď je to stylový ta poznámka. Jak říkám, prostě nůž šetří strašně staminu, to je prostě pecka.
Ten odběh někam úplně jinam. Ale já moc dobře vím, že když víte, si tak budete potulovat, tak mi skočíte většinou dozad, takže to ne, nebudete tady chodit ten tak. Ty jdeš kam? Co jsi ztratil v té mlze, chlapče? Tak, jdeme do toho kempu konečně. Když v noci to bude docela serende. Tohle radši obejdu. I když. Tady by mohly být nějaký dobrý zbraně třeba. Ale budou tady vojáci. A takový voják toho vydrží docela dost. Proč si ničíš auto, blbče? Tak už vykrvácej. Jo. Vidíte, ale s ústupu tím nožem prostě stále můžu útočit. Kdež to s klubkem neboli s tou pálkou by mě dávno došla stamina. Ještě tam byl jeden, že jo. Jako počasí mi nahrává, úplně krásně je. Tady má ti do toho auta, hlavně to nevybouchne, blbče. Pojď, pojď, tudy. Pojď, ne, vlez do toho. Tak, šikovnej. To si děláš prdel, kolik jich tam je. Teď bys hodil granát. Jak jste se mohli vměstnat, vole, v šesti lidech do toho stanu? Umři už, tak. Ty svině. Pojďte na silnici, pojďte, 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 děcka. Jak jsem strašně zpomalený při tom přebíjení. Dobře, už jsou jenom tři. Až budou jenom dva, tak zase vemu nůž. To bude asi nejlepší varianta. Dobře, tak radši nebudu riskovat. A plně doufám, že v tom táboře bude něco, co se mi hodí, třeba jako náboje, který jsem tady spotřeboval zbytečně. Tak pojďte. Nějak vydržíš, chlapče? Ty už ne? Na to umřel tam ten zadu, dobrý. Tak. Tak si tady aspoň pokecám s dívkou. Oh. Svítí, očička svítí. Hlavně si drž staminu. Necháme ji najet. Ne jí, ale tu staminu. Teď se rozběhne.
Tak. No tak možná se trošku ošetříme. Ale 80, 850 XP za jedno zombíka přece jako nenecháme tak ladem. Nejlepší obchod Butcher Pete's. Je tam jen jeden zombík a pes, ale ten zombík je ultra silný. Zabil mě asi 8krát, než jsem ho dostal. Já jsem se v nějaký budově, která byla odlehlá. Byla to taková chajda. Já teďka nevím, co to bylo zač. A já jsem se do ní vracel asi na 3krát, protože tam jsem vždycky 3krát dropl smrtí batoh. Jednou mě v podstatě sežral vlk. Pak mě tam na mě vlastně vevnitř taky spadl. A takých tam ale nebylo hodně. Já jsem se tam sekl v nějaký koupelně, protože jsem nemohl ven. Dostali do rohu. Oj, časopis. Nepotřebujeme, to skrapneme potom. Tak se ukažte, co jste tady tak jako vehementně bránili. No tak jako to, co jsem vystřílel, jsem znovu získal, takže už teď je to v plusu. Není tady někde něco skrytýho? Asi ne. Jaký malý tábor. Motor, paráda. Tak jdem. Jdem do toho svého vysněného kempu. Mám pocit, že odsaď půjdu napichovaný kapsama. S napichovanýma kapsama, jak blázen. Takže začneme asi zprava nebo zleva. Ještě se před výkonem pořádně uklidím. Písek teď potřebovat nebudu. Domů se najíme. Napijem. Zahodíme zbytečnosti, seřadíme. A jdeme na to. Já musím už pryč, tak se měj a přeju pěknou hru. Jasně, dík za pokec a ještě tak pak zkusím kouknout na to nastavení ty hry. A měj se, čau čau. Tak jdem sem. No, na jednu ránu, dobře, jo. Tak, počkej, určitě si tady začneme ty škardy závěsy brát sebou. A z tohle padá kůže? Tak to jsou, to jsou zase jiný. Ty zdarma. Asi tady je všecko. Jako potom, když bych měl wrench, tak bych potom už věděl, co tady s tím ještě udělat. Ale jo, dobrý. Tak uděláme prvně asi levou stranu a pak půjde napravo, ať tady nějak složitě nepřebíhám tam a zpátky. Duct tapey, to se vždycky hodí. Už umím konečně grilovaný maso. Ukáž. To už je dobrý, to už je dobrý začátek.
No, asi se nebudu bát tady použít kýj. Ach jo. Jsem myslel, že ho teda dám na ty dvě rány k zemi. Ale bohužel. Mámo, ty to ale vydržíš. Já už mám 3 pointy na rozdání, tak to je fajn. Si potom v klidu, až bude zase takové to třídící období, rozdělíme. Teď bych to chtěl tady projít. A další knížečka. Myslím si, že tady se docela napakuju, co se týče jídla. Nic, nikde. Mám rukavice nový. Hele, počkej, tady máme ten. Grip. Modify. A hnedka nám to přidává k útoku. Trošku víc. Ještě asi rozbiju tohle, když tady z toho padá taky jen ten klot fragment, podle mě. Ty kožený mají trošku jiný, jo. Ty kožený křesla mají trošku jiný vizuál. Další knížka o vaření. Nebo spíš další kuchařka. No, díky tomu se... Ne, dobrý. Myslím si, že jsem vzbudil tu druhou stranu. Tak to je v pohodě. Pojď. No, ale tady to půjde. Ty vole. Takový faciáš málem. Tak pojď. Tak tohle je přesně ten případ, kdy se říká, ti takovou lepím, že schytáš druhou od futer. No tohle je to kožený křeslo, tuším. Ono je takový jako, no, vypadá to víc jako kožený křeslo. Jo, z tohle padá kůže. Ono potom, jak člověk má už výbavu loveckou, tak je to na klid úplně. Tak jako získává člověk kůže ze spousty zvířat, ale pro začátek je tohle dobrá varianta. Stejně jako klot fragmenty, brát všude, kde jsou. Není jich nikdy dost. Takže levá strana je hotová tady. Teď půjdeme na tu pravou.